Takže můžeme, jo? Jsme v obci Radotín, kde byli Martin Vošmik. Pardon, já to řeknu. Jsme v obci Radotín, kde byli Martin Vošmik. A jdeme se pojet, koho bude volit. A řekni k tomu něco ještě. Budu volit TOP 09 Karla Schwarzenberga. Ale vy ještě zrovna tady máme moc člno, takže... Martine, proč zrovna volíš tuhle tu stranu? To by ty hrá, to volíš? TOP 09, no. Ano jo. Chci si zvolil tuhle stranu. Protože mi baví, protože jsem si ji zvolil, že teda Schwarzenberg má chytrý řeči, nepomlouvá nikoho, jako mluví dobře, nezadrhává se a tak. Karel Schwarzenberg. Ale trochu ráčkuje. Tak Roberte, ty jsi právě odvolil. Koho jsi volil? Já jsem volil Věci veřejné. Ale znáš někoho ve svém okolí jiného, kdo volí Věci veřejné kromě tebe? Jo, samozřejmě. A koho třeba? No tady v Lucku, která volí Věci veřejné. Za tou plentou dáš tohleto do té obálky. Jo? Jo. Koho volíš teda? Koho volíš? Věci veřejný. Paní Pášová, koho jste volila? Já jsem taky volila Věci veřejné. A co vás tomu přimělo? No právě to, že... Já jsem jim Aleš Koudela. Já tě znám, že předsedou je Radek Jón. Radka Jóna znám z televize, když uváděl pořad na vlastní oči. A co budeš volit, Petko? Já vám to řeknu, až odvolím, jo? Na stábrchol je okamžik. Šup, a je to tam. Volil jsem stranu zelených. Ano, proč jsi volil stranu zelených? Protože jsou mladí sympatičtí. A líbí se mi, že jsou mladí sympatičtí. Protože jsou mladí sympatičtí. Jako jsou mladí sympatičtí a vede nějaký Liška Ondřej. A ten mladý muž a je sympatický. Jak jsem poznal, když jsem s ním mluvil. A volí spousta mých kamarádů a kamarádek. To už je všechno! Pane Koudelo, musíte dát jednu stranu tady do té obálky. Já tomu nerozumím, když ty to můžu dát z téhle týče. Ale za plentou musíte, tato obálka je platná, protože má razítko a tuto obálku pak dáte do urny. Takže tady ta je platná, protože má razítko. Ano, samozřejmě. A tady musíte za plentu, Tam dáte ten lístek. Tam dáte ten lístek a můžete zaškrtnout 4 preferenční hlasy. Já se vám radši podepíšu na to. Můžu já? Ne, nepodepíšte se. Jenom to dejte do obálky. To dejte do obálky. O který? Jedno, o které? Volím ODS. Proč si volil občanskou demokratickou stranu? Protože počet doufám, že také táta bude mít dobrý výdělek v práci. To doufám, že se také bude dařit všem dobře v práci. Mimo táta, to bych chtěl. A samozřejmě, že ODS je součástí vesmíru. To je dobře.